Tak, Vašíku, popis činnosti, co jsi vybral? Linecké cukroví. Dobře, zvládnul jsi to, myslíš? Jo. Rozhodl jsem se, že budu popisovat linecké cukroví, které děláme doma. Budu potřebovat 350 gramů hladké mouky, 200 gramů másla, 80 gramů cukru, 2 žloutky, marmeláda na slepování. Tak jakou marmeládou slepuješ, jenom se ti zeptám? Jahodovou nebo anebo šípkovou. Ne, jako jsme slepovali rybízovou, ano. Tuhle máslo rozkrájím na kousky. Ostatní suroviny přidám a udělám těsto. Těsto dám na noc do ledničky. Těsto rozválím a vykrájím. S mámou to peču zhruba 10 minut. Nakonec cukroví marmeládou slepím k sobě. Linecké cukroví je u nás nejoblíbenější a vždy jako první je snědané. Super.